Nálepky jsou vedle vylepování nekomerčních plakátů a používání šablon jedním z trendů současného street artu. Věnuje se jim i havířovská partička Pictor Die. To, co teďka děláme, jsou nálepky. Nálepky jsou žluté. Jsou malé a jejich posláním je být někde nalepený. Co je na nálepkách, to jsou piktogramy. Piktogram jsme zvolili vlastně proto, že je to nejjednodušší forma, jak říct docela obsáhlou věc. Piktogram totiž má určité zásady, jak má vypadat. Tím, že něco zjednodušuje, tak musí zjednodušit danou věc, kterou má zjednodušit jednoduše. Což teda ve skutečnosti znamená, že některé detaily nemusí být detailní, což znamená, že člověk musí na piktogramu proporcionálně vypadat alespoň trošku jako člověk, především když se hýbe. Piktogramický panáček, to je takový ten, kterého vídáme všude v samoobsluhách, kde se nesmí chodit a tak dál, tak ten má vlastně nudný život. Protože pokud někde nesmí chodit, tak maximálně, co může dělat, je to, že někde kope výkop a to je veškerá jeho práce. Pokud je starší, chodí po přechodech, vidíme to na těch krásných modrých značkách. Nicméně nás napadlo, že piktogramický panáček by byl rád, kdyby mohl žít lepší život, veselější život, kdyby mohl dělat jiné úkony. No a tak jsme se nějak rozhodli, že rozpohybujeme právě piktogramické panáčky, dáme jim nové úkoly, dáme jim nové zobrazení a uděláme je jinými, než jakými ve skutečnosti původně byly. Každý piktogram říká něco jiného, patří do jiného prostředí, do jiného kontextu a lidi na to reagují různě a podle toho piktogramu. Taky to nelepíme jenom my, ale většinou, když to třeba rozdáváme, tak to lepí, jsou takové bizarní situace, že to lepí i lidé, které třeba vůbec neznáme. No, hlavně je to sranda. Co se týče obsahu, ten je takový možná pro někoho podivný. Nesnažíme se být třeba nějak za každou cenu brutální, ale většinou jsou to nápady, zajímavá slovní spojení, která když se potom ještě spojí s piktogramem, tak dochází ke konfliktu čehosi logického s nelogickým a to může vyvolávat smích a to je především to, o co nám jde, aby to byla legrace. Co se týče vztahu ulice a nalepovací skupiny Pictor Die, dá se říct, že zatímco nálepky jsou naším prostředkem, ulice je vlastně také naším prostředkem, sděluje velkému množství lidí, no a ti lidé jsou naším cílem. Street art snad má nějaké prvopočátky v graffiti, že? Všem, zatímco graffiti je hodně neodstranitelné, takovou nálepku si člověk může zase strhnout a nalepit si kam uzná za vhodné.